Krásný den, vážení. Vítám vás u dalšího videa z Mafia Wars GTA 4. Hej! Prší, je trošičku tma. O, je to krásně barevné. Je to hezký, co? Ty jo. To bude aspoň napínavější. My jsme si řekli, už volá. My jsme si řekli, že si dáme další várku úkolů, protože nás to fakt bavilo. Další várku úkolů a tentokrát na 30 minut dokonce. Protože těch 20 se nám minule zdalo kraťoučkých, takže si to teďko pořádně rozjedeme. Kam valíš, hochu? Jdu eskortovat. Jsem ti v patách. Pojď. Jo, jdu. Ty seš hajzl. Tak, nasedej, kámo, nasedej. Přeskoč. Jak se ti to povedlo, tyjo? No, ale jsem mrtvý, jako. Řeknu ti, jsem červený. Já jsem do tebe šil. Co jsem mám to, moh? Jak se tak říká, mám to na blikačku. Na blikačku to mám, hajzliček. No, tak jo, tak já tě zkusím to vyblikat, no, uvidíme. Minulou hru jsem vyhrál o přibližně 1000, takže ten rozdíl nebyl zas tak obrovský, že jo? To nebyl, ale já než tam pojedu, tak já si tady seberu lékárnu. To by se mi docela bodla, když je tady kousek. Já tě taky bodnu, tyvo. Je bodneč úplně čím jiným. Hadle. Aj. Já nemám moc rychlý auto teda, jako pravdě. Já mám jako, tak jako docela rychlý, ale žádný zázrak to taky není teda. Zase? Jak je to možný, ty vole? Jako má bušku. Jakou bábušku? Bábušku. Co ty tady? Kde ty ses? Hej, mě to hoří. Ty houba, houblouble. Do pytle. To jestli umře, tak... Vyskoč ty krávo blbá. Jo, dobrý, tady je. Super, pojď ke mně. Ty mám odsahuji přímo kolem mě, to se není možný, ty. Kam jdeš? Vem to auto, ty hloupáku. Hloupák, tak já se tam jedu a... Já mám teda úplně zaražený kolo, jako jo, ale... Dobře ti tak, neměl se do toho střílet. Tak ty mám dobrou strajdu. Dobrý průjem má, Luko. Bezvadný. Dobrý vědět, ty, ale tak aspoň ti to jede, moje jede hrozně nakřivo, protože má zaražený prdy. Bůh, jestli tě vůbec dojedu. Šmaria. Ale hlavně já nevím, kudy tam mám jet, víš co? Ale jo, dojedu tě oči. Ne, jdu blbě, asi že jo. Jo, jedem oba blbě, neboj se. No, záleží, kde ty jedeš, jestli jdeš nahoře nebo dole. Já jdu blbě. A to je? Ti neřeknu. Blbě prostě. No jo, ale já hlavně nevím, ale cíl točíš, kam máš to víc, víš? No jo, no, to je dobře. Nemám autě. Tak ti řeknu, že jedu blbě, ty jedeš blbě za mnou. Pytle, no já nevím kudy, já jsem se koukal na mapu, kudy mám jet a pak jsem si, že nemám cíl. Tak to jsi dole, super. Teď už jo, teď už jedu dobře. Do hájíčka, pán bulíčka. Do kakajíčka, Kakalíčka, Šmere, chudák, to auto teda je dost jako... Kudy? Kudy dolů, jako tady není kudy, jo tady. Oh yeah. Já jsem nevěděl vůbec, kde je ten cílení, no. Kam máš je. Jo, tak to zamrzelo. Mně ne, já jsem byl šťastný. Šťastný a veselý a plný radosti a volá mi Petrovič a buďme dobří, jak se. Hele. Okej. Okej. Okej, bro. Ty se zase blíž tomu. Okej, brouku. Brouder. Ježišmarja. Vůbec nic takovýho neskoušej! Do pytle! Vole! Kde to je, tady? Hodně nervózní tady to. Tady prostě fakt jako... Ej, ale víš co to? Víš co jsem vzal? Ne. Počkej, co s tím mám udělat? Item si vzal. No to je ta, že jo? To je useklá hlava. Hlava? Jo, hlava.
Oh bože. Není tak já jdu k tomu druhý, na tu druhou, no. To uvidíme. Autáky, auta, ježišmarja. Ty on už je tady. Magor, on se tady toho napojí. Aj, aj. Prosto. Au, au, jo. Ty vole. Proč nám nebluvá navigace táhne tudy, když je to tady rychlejší? Vysvětlím. Proč? Proč, ty vole, nějaký rozumný důvod pro to? Ach jo, to je super. Není to super, nebaví mě to. Nebudu to hrát tu hru. Ani nedokážeš už artikulovat dobře. Ty říkáš, že ne, se mi tady motaj. Ne, kámo, ne. Počkej, vzít hlavu, vzít hlavu. Neváš vzít hlavu. Ty to prdele! Jo, říkaj auto, vole. vzít hlavu, vem to. A počkej, já s ním měl něco udělat. Transporting item. Co s ním mám udělat? Zahodit? No dobrý, já chci si auto, ono mi tady projede, jako, se nechumililo. No, možná se jich mám zbavit, těch hlav. Počkej, já zkusím hodit do vody. Ne. Jedna? Jo, super. Je potřeba se zbavit těch hlav? Si to sežer do hlavu třeba. A každá hlava je za 5 kg, čo, to je dobrý, tyjo. Kešek vypadá. Ježiš, to je nějaká ženská, chudák. Chudák ženská hlava. Toho rozmrzelý. Tak. Pohodička, ne? Luka? Luka? Nemluv na mě. Dělej, Petrovič, Pavlovič, volej. Volej! Jsem na mapě a čekám, kde se to objeví. Cíl. No, zase kousek. Oba jsme kousek, co si stěžuješ pořád? Tak. Au, nebourej, Luko. Hejbe se to, se tam hejbe, vypadá to tak. Já nevím, no. Ne, nehejbe asi. Blbovič. Krátě, ono to bude určitě někde dole, že? Tady. Ty jsi to zkomplítoval? Jo, je. Ne úplně. Část. Hoří ti to, vole. Já to vím. A vy si pozor, ale... aby ti to nebouchlo. A ne, že zničíš tu sanitku. No to doufám, že jo. Do pytle. Wow. Dostal jsem něco? Dostal, že jo? Já nevím, asi jo. Já bych mi tady řekla. Ne, že by to bylo nějak hodně, že jo? Jsi hotovo. Hotovo. Ty vole. To bylo hodně výbuchový. To... aspoň něco. No ale ty já mám 500 pade a ty máš 2300 pade, jako co to je? Dobrý, ne? Je výborný. Igor. Igor, ty jsi Igor, ty Igore. Jsi hrozně blízoučko. Au, dělej, já jsem myšel, máš dělat. Vstupuj. To jsem si vybral kárnu teda. Já jsem si opravil, to... opravil tu, co jsi mi rozstřílel, takže mám pořád rychlou. To jsem si vybral kárnu. Nemusíš se o mě obávat, Lukáši, jo? Jo. Igor. Jej. Nech ho bejt. Nech ho bejt. Hej! Pojď ke mně, tady ti bude líp. Ne, ty vole, to, oni jsou dva, jo. Ježišmarja, tak to já potřebuji velký auto, tak já sezmu to tvoje, jo, nevadí? Oni se nevejdou, nebo co? No, do toho míl se nevešli, no. Ty vole, do pytle. Ty vole, a to je hrozná dálka. Nevím, kam jedeš. Zase. Máš si tam dávat tečky. Hnedka, jak to... Ale jo, ale já teďka nevidím tu cíl, kam až schápeš to? Já vím, ale tak když si tam hnedka dáš tečku, co to vezmeš, ten cíl, tak ti tam zůstane, že jo? Ne? Nic neříkej. Není to dobrý nápad?
Nemluv, ne, tohle hrát nebudem, kam. To tvé auto tady... je hrozně pomaloučký. No, tohle taky pomalý, to co mám. Je to nic jiného, než prostě tě sledovat, ale nevím ani kam. No, tak ty nepotřebuješ vědět, kam stačí, když mě zabiješ, ne? Já nevím, jak jsi blízko, já nevím, jak moc mám spěchat. Hele, vždycky máš spěchat hodně, Lukáši. Jeď. To je nějaký nervózní. Jeď, já jsem v klidu. Prší mi do ksichtu tady. Jedeš na motorce? Jedeš na zelenou. Jedeš na motorce? Ne. Ne, tak, tak ti neprší do ksichtu, ne? Tak ale pojde. Prší prostě. Ty máš... Neptej se! Před černým sklem? Jedu na kole. Hej, nejsou kola, Lukáši. No to nevadí, tak já stejně jako letadla tady nejsou. Já jsem si koupil kolo. Jak koupil kolo, Lukáši? Tohle není San Andreas nebo pětka. Kudy mám jet? Ty se mi vůbec nepřibližuješ, kde seš? Ty mě vidíš na mapě, ne? Já tě nejmám čas koukat na mapu. Já jdu podle radarů a to tím seš furt někde daleko. No to jo, no. To je pravda asi, no. Tady je teda hrozný provoz, ti řeknu. No, tady taky dobrý provoz. To bude dobrý. Všechno bude v pohodě, ale. Tady je Igor. Vystoupí jeho kámoši. Ne, bang! Nikdo vystoupil nebu... A to, jako by to bylo nový. Luko? Luko? Ty tě mu prohrávám, ale o tolik, pane bože, o tolik. Cípni! Cípni do prdele! Kde cíl? Máš ne, cíl? Ne, ne. Ne, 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 já jsem se zabil, minus, no, tis, minus stovka. No, stovka, litr bych ti napal. Za sebe no, vraždu. Jenom já nemám cíl, to už by volá konečně. Potřebuji auták. Nepotřebeš. Jenhle nějaký blbý auták, ale vezmu si ho. Jím jo. Ty Vogo, ty seš takhle to jo, co se s tím má udělat? Luka? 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 No dobrý, já jsem opřejel. Tak to se asi nemá dělat, ne? Nález! Hej! Nebo já už se blížím! Nebo zabít asi, nebo? Ne, zabít to nemáš určitě, protože je modrej. Kdybys to měl zabít, ale, tak je červený. Ale... Oops, I did it again. Asi jo, protože... Jo, musím ho... Dobrý, nezabil jsem ho, ale... Hej, já jsem držel ten... Do pič! Já jsem držel v ruce noťás a místo, abych se chtěl skrýt, jak jsem ho po tobě hodil. Tak, jako vážně, jsem odvést, ho hodil. Počítač Petrovičovi, pohoda! Dík, že jsi mi ho hodil. Druhý policajti tady se poměrou. Padní z toho auta, moje auto. Teď kopou. Kopáči. Ježiš, to je dálka. Já jsem ho musel vzít, že jo? Jo, tak já jsem jo. Střelil, nezabil jsem ho teda, on ho střelil. Já ho sebral a jak jsem přijel, tak já jsem se chtěl skryt z auto, dal jsem kvěčko a on ho vyhodil. Mhm. Jsi mi na mě hodil cíl, no. Je dobrý. Super. Ale jestli tě to potěší, já mám hroznou šunku. No, já mám policejní auto rozbitý. A teď tady jdu nějakým hřištěm, nebo... No, dobrý, ne? Musíš po silnici, Lukáši. Víš? Po silnici. Víš? Lukáši. Víš to? Tebe jsem fakt nasraný. Jo, tohle mi fakt nejde, jako. Vážně? No, vím, že to bylo předtím dvakrát. Jak jsi mě mohl zabít zase dvakrát sebou? To je ano. Ale blista, jdi do pytle bys to, nechci tě. Cože? Tak Luku je fakt vytočený, když nechce blistu. Vytočený jsem byl srali. Fakt jako. Teď vedeš o 3 litry, on má půl. Ne, teprve až odevzdám tenhle cíl, tak to bude o 3000. Zatím dobrý, Luko. Střídelní na tebe mi moc nejde, teda. Jako z začátku ti šlo dost?
Já jsem měl to, já jsem měl brnění a všechno a ty jsi mě vždycky zabíjel. Jsi měl brnění, jo? Měl jsem brnění, no. A ty jsi mě dával jako nic? Kde seš, furt? Ne, za teraz, proč? A jak to se dá jako, fakt jako obět nikudy? Jako nedá? Jako počkej, jako někdy to se musí... Já to musím obět, tady. A ty jsi daleko, tak to je v pohodě, tak to já můžu couvat klidně. Tady já si vezmu zbraň. Pro jistotu. Pep. Jo, jsem až tady. Aj. To je dobrý moc, to mě baví, je jich tam ještě spousty různých, to musí někdy vyzkoušet i další, co? No, jsem tady, zabil jsem chudáka Harleyáře. Chudák. Žádný mod, nebude hrát mody, budeme hrát normální blbutí, free mod, to je nejlepší, že jo, a tak. Ale tohle je taky dobrý, ne? Ne, to je špatný, je to velká špatenka. No. Au. Au. Cítně. Počkej, to ještě není hotový? To je snad hotový, ne? Není, ty vole! Dobrý, akoráče. Sypaní z auta, já jsem tady nechal auta v schodech. Co jsi měl dělat? To prčic. Seber to. Já to nemůžu sebrat. Je dobrý. Už je to hotový. Ty vole, já tě zabiju. Jdu tě zabít normálně. On si to vzal. No, tak mám konečně přes litr. Už to chtělo. Petrovka. Ty krása. Ty vole. Okay. Disciplin, tak jo. Ne! Hajzle, vole. Suchy, dejkej! Já už nedám tohle. Dejkej! To je dobrý. Jen dejkej. Nemí káru. Padni. No to je policajti, super. Au. Jeden. Je ten cíl? Tady. Druhej. Ne. No, co tě je někde zapadlej, ty vole. Někde v koši sedí asi, nebo já nevím. Jsi zabil? Jo, já jsem ho zabil. Bastarde. Super duper. Pupr. Tak jo. Jdi pryč. Ty jdi pryč. Že jsem vůbec za tebou jezdil, když jsem tě tam viděl. No, pár už má určitě cíl, že jo? Mám. No, to je jasný, já teď budu se čekat na to. Tohle bude těžký úkol, Lukáši. Naštěstí je kousek ode mě. Jo, je kousek ode mě. Už ho máš? Tak vidíš. Jsi v pohodě, ne? Buď dobrý. A on se hejbe. Jo. Hejbe. Au, ty jsi šparchant jeden, nechutnej, tyjo. Nechal mě to udělat a pak si to vzal. To dobře. Jsi kousek, máš štěstí. Jo. Vypadněte, hoši, vypadněte. Drop the vehicle, tak já ho dropnu. Do pytle. Už vem to, ty vole. Do pytle. Jeď s tím hnojem. Jeď. Nechci poslouchat rádio, nebaví mě to. Já už se valí, má blistu, že jo? Jo, v listička. Nesmím ti zničit to vozidlo, že jo? To nesmíš. Nějaký rychlý. Zdechni! Wow! Ne, no dobrý jo. Co se ti povedlo, kámo? Minus 500, ty vole. Dobře ti, tak.
Do prčic. Dobře ti tak, když to nemůžu být já, tak nikdo. Ale já mám dost, já jsem měl naštěstí peníze i za zabití těch grázlů. Hele, a ten, znovu. Ach jo. Znovu a lépe, ne? Ne, není. Tak jo. Nezas ta blbá zavřená silnice tady. To je napínavý, tyjo, dost. Tohle je napínavý hodně, jo. Jako, ale fakt mi to nejde. To mi trochu štve. Za to jiný hry ti jdou hrozně dobře. Ale to prostě, tohle mi nejde. Tohle je hrozně nevyrovnaný. Já mám podle mě něco zaraženýho. No, já mám taky něco zaraženýho, ale pustím to, až dohrajem. Dobře. Ježíš zátaras, já už vím, o čem jsi mluvil. Ty tut, turn right, bitches. Oh, schody! Sakra. Co mám zaraženýho? 400 yards, turn left. Ty bys byl dobrá navigace, Lukáši. Taková jemná. Jemná. Dobrý, kůrník. Tady? Už tam seš, že jo, určitě. Ne. Jen možná trochu, no, má ho, hajzl. Véhy klínu. No. Škruciš. Ještě do mě chlupatý, bezhledný. Chloupek. Pytle. Já jsem tam chtěl projet, já jsem tam zarazil. To mám vzít policejní, jo, hustý. Nemáš ho zničit. Já ti dám zničit. Nastup do toho auta, na čím přemýšlíš? Vyhoď tu mrtvou krávu. Mám nervy z toho. Na pochodu. Luku v pochodu. Já tím nějak jedeš, tak se říkám, projdu s tím plotem a zase jsem se o tu blbou popelnici, že jo, říkám, no nic, jdem do druhou stranou. Ne, on to tam probourá. Ještě mi zabije. Blbý auto vypadní. Sorry. Tohle mluva nepomůže. Co to je za auto, když to bych tam byl rychlejš pěšky? To ten malý motor, to má sa člapky. Kráso, to je verk. Tásí zverk. Luko, jsi v pořádku? Já jenom abych... Jakože těch 30 minut už je možná stěžení pro tebe takových jako krajní, co jsem... Já bych 45. Dostaneš infarkt. Já bych dal hodinu, jo prosím, hodinový speciál, ať mi praskne cévka z toho. Možná minimálně cévka. O, to bylo dobré. Ne, já tam jedu. Já tam taky jel, co si myslíš? A nemusel jsem tam jet, kdybych věděl, že už tam budeš. Ne. Hele. Už zas volá. Ty je nadřívně! Sorry. Cheatuješ. Necheatuju, jsem ti dal hezkou hetku. No, nemám, já mám cíl naštěstí. Až tamhle? Ty kráso. To je dobrá dálka. To je dobrá to dálka. Bude asi, to nedáme, asi už jen bych řekl, tak jako. To dáme 6 minut, tyjo, máme ještě. To je pohoda, hele. Sice mám prasklou gumu, ale to vůbec ničemu nevadí. Jeď. Jede to překvapivě rychle. Jeď, prostě to bál, neptej se kam, bál to. Valipán. Bál to, ne, rovně to bál. Vůbec se narostanu. No, doufáme, že máte radost z těchto videí, protože my určitě. Zníš tak, no. Takhle zní radostný člověk. Ne, jsem nabudal do baráku. Jo, přesně takhle zní radostný člověk. A taky... Trošku mi připomínáš toho souseda z Neighbors from Hell? Jo, já už jsem to neartikulovat. Měl jsi pravdu. Už jsem vyřízený z toho. Jo. Zvlášť, když vidím to skóre, jako. 3,5 000 víc. To je dobrý, ne? No, tak každopádně prohrál jsem, to už je jasný. Třeba ještě dáš? Jo, 3,5 000. Tak určitě. Teď mi řeknu tu okarku, co ještě. Už tam seš, veď určitě. Skoro jo, no.
Ej, co to bylo? Bata, fuck. Bata kuk. Jaký batát? Batát kuk. Batát kuk. Put the batát in the water. Tak už jako všechno. Počkej, tam bylo nějaký, to bylo modrý, ne? Co tam, tam je i modrý. Takových tam je, cílů, tam takových tam peněz budeš mít? Jo, no. Ty vole, ne, kámo, nech mi tam nějaký gnomu. Pak kámo. A tam se vůbec jezdí, tak ho. Nevím. Kolik tam ještě je? Ještě se musím zbavit hlavy a bude to dobrý. Ne. Jsem tu hlavu. Paráda. No jasně. Jak jsi se přifičel, ty vole. Končíme, tady už. Nebaví mě to. Co tě nebaví? Nebaví mě to. Teď já mám 16 stovek a ty máš přes 7 tisíc, chápeš to? Chápeš, proč tě to nebaví? Jsem mrtvej, ale v pohodě, ne? No, teď se bojíš do toho, že se určitě. No, ani auto. No jasně, že se bojí u toho, ty vole. Jak u toho? Kousek někde určitě blíž. Kousek prej. Já už na všem vidím prostě všechno negativní. Jsi hrozný negativista. Co mi zbývá? Založ si negativistán. Jo, založím, a tam se odstěhuju, budu tam sám. No vidíš, už máš auto, já nemám auto, já tady hledám auto. A už to je auto to, co mám. No ale aspoň ti to jede. Nejede. Já tady já chodím pěšky. Já to tlačím. Lukovi tlaky. Tak. Luko, v klidu, prosím tě, pohoda, pohoda, ne. Proč mi to zase táhne tudy? Klídeček, hrajeme si hříčku, srandovní. Jo, to táhne tudy, protože tam musíme zavolat. Do pytle. takže mám jet tudy, kudy mi to říká, jo, dobrý, super, tak já to obědu. Fucking děkuji za radu. Mám, že umřu. Teď ještě přijede auto, že jo, no jasně, skoro mám, jo. Co to taková bylo? Jsem byl já, vole. Já to vím, ale já jsem... Vlastně netrefil, ale najednou jsem spadnul od někoho. Jo, já jsem viděl, že jsem tě trefil hodně. Já, tak... No, já jsem zase tady, už jsme u toho. To už je cíl, jako. Já jdu blbě ještě. Do pytle. A na tohle fakt nemám, ty. Ale jsem smut teďka dobře. Musíš no, nahoru, nejsem ukážu, zase, že? Nejsem dobře. Nejsem! Nějaký v hale pitomý. Někde vevnitř. Když se ani nedostanu, musím pěšky se. Tak nic, tak já jsem tady na tebe čekal, ale to nemá cenu, ty jsi tak pomalej, že? Ty jsi v patře? Jo, to má být člověk v patře. Tam, nic to tam navádělo. Hele, tak, paráda, tak, a je to, jo, to je jenom vzít zbraně, no tak to bylo jednoduchý. Pěšky to těžko navádí. Už je hotovo, Lukáši. Už je hotovo, už bude dobře, za chvíli to skončí. Chcípni. Já tady vypálím celý zásobník a trpím se, že jo? Tak ty jsi byl, měl blbou zbraň? Sorry jako. Cíl. Třeba to ještě dáš? Dám. Auto, hej! Jediný auto, který tady je na celém světě. Stůj! Já tak... Kam jedeš, ty kálová? Hej! Kam jedeš? Stůj! Ach jo. Luko, to bude dobrý. Hele, už jenom půl minuty. Vydrž psychicky. Ne, už je to debilní hudba z toho debilního GTAčka. Nechci. Já chci dát aspoň tyhle dva. Přátelé, kamarádi, doufáme, že vám tohle z toho Lukovo vypětí všech emocí, sil a tak líbilo. Mějte se krásně, budeme se těšit příště, že jo? Zahrajeme si to určitě víc, ne? Ještě. Co ty na to? Já nedojedu. Co, Luko? Víc ne? Zahrajem. Tam nedojedu. Co? Co, Luko?
Dvě vteřiny. Střílej! Dělej! A zabil jsem nějaký, ale pozdě. Přátelé, mějte se krásně. Ahoj.